Promiň, že ti ruším, hezkou chvilku. Potřebuješ něco? Já jenom, jestli nechceš jít na polívku. Na jakou polívku? Jako do divadla na polívku. Aha, s tebou? Já se mnou ne, já do divadla nechodím. Ale dostal jsem valízky, tak jestli nechceš někoho vzít třeba. Jo, fajn, díky. A co to je? Šašek a královna. To je o nás, ne? Když myslíš. Zavři! Ano, paní děkanko. Projdeme si prosím dnešní program. Na 10. hodinu mi do zasedací místnosti